Strané, v poháru bohužel končíme, dneska jsme podlehli Dynamu 0-2, prosím vás o zhodnocení zápasu. No tak určitě jsme zklamaní z toho výsledku, ale domácí osoby byly lepší. Já se nemůžu zbavit dojmu, že v tom zápase ti domácí hráči chtěli víc, byli jakoby víc motivovaní na to vítězství, víc pracovali, byli důraznější v soubojích, myslím si, že i tak jakoby živější, dynamičtější, hráli s uvolněně, s chutí a my jsme dneska nepovedli dobrý výkon. Udali jsme 5 změn proti Plzni v sestavě, samozřejmě jsme chtěli vidět další hráče, zároveň přiznám upřímně, že jsme chtěli i trošičku to vyvážit tu zátěž Plzeň, Budějovice a Bohemka, takže bylo tam hodně změn a zase to ukázalo další možnosti třeba u všech jedinců. Jo, některý výkony tam byly lepší, některý horší, ale jako týmově jsme to nezvládli, týmově to dneska netahlo. Je to pro nás takový psychický pád z toho obláčku na zem, potom vítězství na Plzni? Ne. To je prostě jiný zápas tohleto. Možná, že nějaký dozvuky byly v těch našich hlavách. Jako, že by to mohlo jít samo, tak to nefunguje v fotbale. Ale nechci tomu věřit, že jsme tak naivní, to zase ne. Ale ono tam spíš byly dozvuky určitý únavy. Jo. My jsme tam plný Plzni podali enormní běžecký výkon a někteří hráči se asi úplně z toho nedostali. Jo. A jak říkám, ten domácí soupeř byl živější v pohybu, byl lepší v pohybu. Je to škoda i s ohledem na to, že příští závaz bychom hráli v domácím prostředí v Molkapu? To nemá cenu takhle hodnotit, jako jaká škoda. Jako prostě se prohráli a nikdo se na mě zeptal. Děkuji vám za zhodnocení, to příště vyjde. Díky.